Ahoj, ahoj, já zdravím všechny příznivce mého kanálu a jsem tady s dalším dílem mého dobrodružství ve Snow Runneru. No a na začátek musím říct, že se nacházíme trochu v jiné části hry, než jsme se loučili, protože já jsem posledně nahrával dokončení zakázky velké zásoby, kdy jsem přivezl ten poslední náklad, tu poslední část nákladu, ale nejela mi prostě kamera, měl jsem to špatně v OBSku sepnuté, takže tohle tím pádem neuvidíte, každopádně zakázku jsem tedy dokončil, no a přivezl jsem si po cestě tady tenhle ten přívěs, nevím k čemu bude potom dobrý, k jaké zakázce nebo k jakému úkolu, ale každopádně jsem si říkal, že už si ho můžu, když jsem měl kolem, přivést do garáže, takže to se tady teďka nacházím. No a další věc, co jsem teda ještě udělal, tak jsem pořídil cisternu na naftu pro mapu Ústav, protože na mapě Ústav zatím není žádná čerpací stanice. Prozatím můžu cisternu používat do tankování tady na této základní mapě, ale pak si ji převezu na mapu Ústav, kde ji budu používat k tankování vozidel. Možná, že mi tam nebude stačit jenom jedna. Předpokládám, že v rámci té mapy potom je možné nějakou čerpací stanici si otevřít. Mám pocit, že přímo je to v rámci jednoho kolu, čili až ho bude mít splněný, respektive zakázky. Takže až to bude mít splněno, tak potom budeme tankovat někde v tom skladišti, ale ta cisterna, ta se vždycky hodí mít ji někde na mapě v místech, které jsou vzdálená od té čerpací stanice, takže vždycky přijde k užitku. Já teď tedy, vidíte, jedu s posledními litry paliva, ale naštěstí to vyšlo až sem do garáže, kde tedy odstavím tenhle ten přívěs a uvidím, až budeme mít úkol, kdy se nám tenhle ten přívěs na mapě zaktivní, že ho k tomu úkolu potřebujeme, nebo k... jsem tomu dal. Nebo k té dané zakázce, tak pak si ho tady vyzvednu v garáži. Tak co, vytočíme to? No, doufám, že ano. Tak, já ho nechám tady někde odstavený. Tak. Odpojit přívěs a Tatru zavezu do garáže. Nájezd do garáže máme kde? Te posledních 11 litrů zbývá, ale Tatřička udělala svou práci, takže teď si zaslouží pořádný servis a víceméně i odpočinek na další úkol, který jsem si tady vytvořil v podstatě já sám, to znamená, já potřebuji si zajet pro tu cisternu a dotankovat ji na čerpací stanici, tak na to si vezmeme jiné vozidlo. No a poté, co tedy si vyřeším tu cisternu, tak pak samozřejmě vezmeme zase ještě nějaký úkol. K čemu bychom zapřáhli tu cisterničku? Mám já tady ještě něco dalšího? Tak já už nic jiného nemám. Já totiž tu druhou Tatru mám ještě asi na mapě Ústav. Tam jsem ji zřejmě nechal. Já se schválně půjdu podívat, kde to máme. Mapa světa. Pojďme se podívat do Ústavu. Ale ne. Sem chci jít. Tak. A pak tady máme. Tady máme Tajgu. Ta je tady. A tady máme Tatru. Ještě tu máme Duna potom. Dobře. No, já si myslím, že Duna určitě vrátíme do garáže, protože ten je úplně bez paliva. A možná bychom si na tu cisternu mohli vzít Tajgu. Podíváme se taky. Ten je tady v hodně špatném stavu. To je nějaký převrácený. Co se to tady dělo?
No to je krása, podívejte na to. Není to nějaký úkol? Vyměnit, vrátit to jde, tak dobře, tak to vrátíme. Sice tady necháme ten přívěs, já si úplně nevybavu, proč nebo z jakého důvodu jsem ho tady měl, ale to nevadí, když bude potřeba, tak si ho tady potom najdem. Tak, to máme toho Dona. Tatru tu zatím nechám. Teď nebudu aktuálně potřebovat. Tak, Taiga. Já si myslím, že normálně pro to palivo můžeme Taigu použít. Ať máme taky nějakou změnu a nejezdíme pořád jenom Tatrou. Pojďme se podívat, jestli na té Taize nemůžeme něco trochu vylepšit. Tak, jeřáb, ten budem na nějakou zakázku potřebovat taky, ale ne teď. Spíš mě zajímalo, jestli tady půjde na Taigu dát i cisterna. Tak, nádrž, nádrž, nádrž a píše se tady palivová. Ano, tak to je přesně ono. To bych chtěl, to znamená, vezmeme 5300, na to ještě máme. Tak, pojďme to koupit. Ještě se mrkneme, jak je to tady. Tohle je v pohodě. Navíjak máme jaký jediný možný, pneumatiky. Silniční, univerzální. A tady ostatní máme zatím zamčené, takže no, takže tady máme smůlu. My tady máme možná ty univerzální, že by nebyly špatné. By to bylo lepší než ty silniční. Pojďme si to vybavit, já si myslím, že jako Taigu si určitě nechám, takže a tím máme trošičku vylepšenou zavěšení. Zatím bych nechal klasické sériové, převodovka, no, terénní zatím nepotřebujeme a motor necháme, jak je. Dobře, pojďme si to nasadit. No a ještě taky bude záležet, co mě bude stát to palivo, ale já doufám, že peněz je dost. Já bych chtěl palivo doplnit jak tady do této cisterny, kterou budu mít přímo na Taize, tak samozřejmě ještě tu cisternu, co jsem pořídil. Protože na mapě ústav prostě bude potřeba. Samozřejmě tuhle tu cisternu, op, já nemůžu nikde zřejmě vyložit a nechat ji tam stát, i když možná, že by to šlo. Čekejte. Vyměnit, smazat, vrátit, zapnout majáky, dotankovat. Ne, tady jenom odstranit náklad. To bych si to odstranil úplně celé, podle mě. Takže tohle nechám normálně na té Taize. A budu to mít připravené pro další použití. Já se musím podívat, kudy musím jet. Já teda potřebuji doleva. Takže jedem. No, potřebuji se co nejdřív dostat na nějakou slušnou cestu, protože co si budem povídat, na těch univerzálních pneumatikách to úplně ideálně nepojede. Pojedeme sice pomaleji, ale já to pak zase vypnu hned, jak se dostaneme na tu asfaltku, tam už to pak bude v pohodě. No, je to hodně špatná cesta, co si budem povídat. Zpátky bude muset vymyslet ještě někudy jinudy, protože když si vezmete, že ještě potáhneme za sebou tu těžkou cisternu. No, já si možná potom hodím už k tomu tunelu, k tomu přejezdu do ústavu. A pokud by mi došlo tady palivo při plnění nějaké zakázky, tak bych dojel tady s tou Taigou.
Tak co, už budeme na té cestě pořádné, na té silnici? Mně teda upřímně nepřipadalo, že je to tak daleko, ale tak... asi je. Doufám, že tamhle vzadu už je to ta cesta, ta silnice, ta asfaltová. Úplně přes pole to brát teďka taky nechci. Tak pojď, pojď. No, když to vidím, tu rychlost, tak si myslím, že dneska se asi úplně k nějaké vyloženě zakázce nebo úkolu nedostaneme, protože tohle bude asi trošku trvat. Ale já to chci dořešit. Potom ještě mám v plánu Rezvánem pozbírat nějaké úkoly a jedno vylepšení, co jsem tam viděl, že tam máme na mapě. Takže to si dáme taky v některém z dalších videí. Nakonec nemusíme úplně v každém videu plnit nějakou zakázku. Tak, čekej, zastavit. Půjdem si tam hodit klasicky Ačko. Trošku si couvnem. Tak, a můžeme pokračovat. No, tady už to je pohodička, v podstatě až do té prodejny přívěsu, kde máme tu cisternu. Tak až do toho místa jedeme po této asfaltce, takže to už bude v pohodě. Pak uvidíme, ta čerpací stanice by měla být tady někde po cestě, jestli už jsme ji teda neminuli. Jo, to bude asi tady ta. Jo, tady ano, tady pak teda natankujeme. Já budu chtít nejdříve natankovat tu cisternu přívěsovou. Protože kdybych neměl dostatek financí, tak tady do této cisterny, co mám přímo na Tajze, pozor, tak bych zatím tankovat nemusel, to tak úplně nepotřebuji, já opravdu potřebuji mít hlavně naftu nachystanou na té mapě ústav. Tam je stěžení, aby jsme tam mohli plnit potom ty další úkoly, než se nám tam nějaká ta čerpací stanice buď otevře, nebo si ji zprovozníme, protože jeden z těch úkolů mám pocit právě, že tam bylo o tom, že máme zprovoznit nějakou část opravárenskou, v rámci které by potom bylo i tankování, kde by jsme měli nějakou velkou stabilní cisternu, kde by se dala tankovat nafta. No. Já si myslím, že tady už to bude za tou zastávkou, by to mělo být, pokud si dobře pamatuju. No a taky se můžete těšit na díl s jeřábem, protože máme tady nachystaný úkol, na který budeme potřebovat jeřáb. Na to se chystám také. Takže tam se pak můžete pobavit. Já jsem zatím jeřáb ve Snowlandu používal pouze jednou jedinkrát, takže bude to pro mě takové náročnější. A v podstatě jako by poprvé, protože od té doby, co jsem použil jeřáb, tak už uběhla spousta času, takže už úplně ani nevím, jestli budu vědět, jak na to, ale zase mám už nějaké zkušenosti z nakládání z farmingu a ono je to podobné. Tak, já se ještě dívám, proč já tady mám přímo tu zakázku, nebo teda sledování zakázku jako horký brambor. To určitě nebude teďka úplně věc, kterou budu řešit, ale mrkneme se aspoň, když už to máme aktivní. Tak, tady by už teda měla být naše cisternička, no tamhle už to vidíte. Takovou pořádnou cisternu jsem pořídil. Si to půjdeme zapřahnout.
Doufám, že to půjde, ale mělo by to jít. Uchytit naviják, připojit... Ne, nechtěl jsem uchytit naviják, chtěl jsem připojit přívěs. Tak, super. Máme. Pojďme se teď ještě podívat, co to tady má v tom sledování, tu zakázku. Jako horký brambor, dovez na nádražní terminál vzorky brambor, ale to si myslím, že... Je to úkol nebo zakázka? Ne, to byl úkol. To byl tady úkol, jo. Tohle, to je ono. Sem máme přivést, ale já si myslím, že my ty vzorky brambor ještě nemáme. My budeme muset nejdřív připravit si políčko a následně potom zasadit brambory, sklidit a teprve pak to budeme moct dodělat. Pak tady máme riskantní plán. A tady jsou ty tankovací služby, jo? Čili tohle to je věc, kterou určitě budu chtít řešit jako první věc na mapě Ústav. Sudy s naftou dvakrát náhradní díly. Odvést na technickou stanici Ústav. Takže tohle to nás čeká, to bude určitě jeden z úkolů, který budu řešit. Tak máme tady otevřené dva úkoly, tohle je ten úkol s tím jeřábem a odhozené chemikálie a pak tady máme pochybný obchod. Zajít do opuštěné továrny, to je to opuštěné vozidlo, které máme přivést o to. Takže to jsou dva úkoly, které nás čekají. Každopádně teď je přijímat nebudu, teďka je naším úkolem zajet tedy natankovat. Tak, můžeme vyrazit s pořádným nákladem. Teoreticky bychom mohli si zajet přímo na mapu Ústav, jak to bude mít natankované, to tam máme nachystané, než tam začneme plnit tu zakázku, ve které si pak už odkryjeme nějakou tu cisternu. Uvidíme, jak to půjde. A v příštím videu bychom se vrhli do jedné z těch dvou zakázek. Do jednoho z těch dvou úkolů, protože myslím si, že ve videu asi nestihneme celý ten úkol. Tak pozor, pozor. Nezvyk, že táhnu takovejhle dlouhý náklad. Tak musím raději pomaleji, to někde neotočím na bok. Já se pak podívám, jak daleko je to do té mapy toho ústavu. No a proč točím tuhletu věc, kterou bych samozřejmě mohl dělat mimo záznam? Je to z toho důvodu, že já jsem ještě ve svých dejích ze SnowRunnerů netankoval takhle prázdné cisterny, takže aspoň se podíváme společně, jak se to dělá. A vlastně je to nějaká příprava k nějakým dalším úkolům, které nás čekají, takže proč ne? Já doufám, že se vám video bude líbit, i přesto, že v dnešním díle nesplníme žádný úkol nebo žádnou zakázku, ale pak nás opět čekají zakázky. No a úkoly ty budou většinou, nebo úkoly takhle, a zakázky ty budou většinou asi na více dílů nebo na nějaký stream, uvidíme. Op, op, op. Možná, že v době, kdy uveřejňuji toto video, tak už nějaký stream, kde jsme plnili zakázku, ve více lidech proběhl. Je to možné. Tak a tamhle už je ta čerpací stanice. Já si myslím, že můžu jet klidně tudy, proč ne? Tak, a kde se bude tankovat? Tak, ještě kousek. Zastavíme.
Ruční brzda, vypneme motor. A jdeme tankovat. Kudy a jak? Takže tajga, to je přímo do vozidla, jedna nádrž, druhá nádrž. Takže cisternový přívěs, to je to, co potřebuji. Cisternový přívěs, no, a nějak to nejede. Dobře, dotankujeme do tajgy. Jako do tajgy jsme dotankovali, ale já potřebuji dotankovat i ty cisterny. Chcete mi říct, že já to mám plný, ty cisterny? Aha. Tak já jsem tady jel zbytečně, já je mám plný, ty cisterny. To znamená, že já když je pořídím, tak jsou plné. Aha. Takže ty pro vás, kdo třeba začínáte se SnowRunnerem, podobně jako já, tak když koupíte cisternu, tak je plná. Tak to je super. To jsem teda nečekal. Dobře. Trochu méně přívětivou cestou, ale snad to pojede, snad to půjde. Tady přes přejezd, tady už to známe přes políčka, tady máme nějaký závod. Jasně, a tady teda na druhou mapu, vstupní brána do ústavu, super. Proč si to chystám je taky ta věc, že jak jsem se zmiňoval, chci dělat pak ten stream, kde budeme naplnit zakázku přímo na mapě ústav a palivo určitě budeme potřebovat, takže z tohoto důvodu bych to chtěl mít nachystané, takže ajajaj, tak tady musíme zkusit se nějak vytočit. Dobře. Jo, to bude, tak a jedem. Teďka je to v pohodě, pojedeme po té asfaltové cestě, takže teďka není nějaká obava o zapadnutí, ale pak nás čeká horší cesta, tam teda se uvidí. Tam mám trošku obavu, jestli to tady s těma pneumatikama univerzálníma zvládneme, ale snad jo. Taiga je dobré vozidlo, zvládá spousty věcí, takže doufejme, že si s tím poradí. A že s ní někdo nezapadne. Tak, převezeme si to ještě teda na tu mapu ústav, tam to nechám hnedka za tunelem odstavený. Nachystaný, pak se s tím samozřejmě dá popojet v rámci nějaké té zakázky, pokud by se nás sešlo více na hraní na tom streamu, tak někdo může sednout do tajgy a může jezdit za náma s tou cisternou, že? Taky varianta. No. Dostat jí tam, kam to budeme potřebovat. Se nám zase smráká. Tady je 50. No, za chvilku nás čeká ta výzva, ta horší cesta. Ještě přes přejezd bychom měli je, pokud si pamatuju. Ne, tak ne, tak jo, tak ne, tak tady už je ta výzva, no. No, zatím to nevypadá tak úplně hrozně. Otázka je, když máme plnou nádrž na korbě a plný přívěs, jak se to auto bude chovat, jestli se nám nebude až příliš bořit. Já doufám, že ne. Zatím to jede. Hlavně se mi prosím tě ne...
nevyklop. Pojďme zkusit mimo ty vjeté koleje. Naštěstí jsou tady ty sloupy toho vedení, takže je možné se někde přichytit. Z toho důvodu já teď nepojedu tady doprava, protože tam bych se neměl čeho chytit. Tady se můžu chytit a chytit tady toho sloupu toho vedení. Doufám, že mě podrží. Jo. Podařilo se. No, je to paráda. Je to zážiteček. Ještě se rozsvítíme světla. A to jsem nechtěl, nově, já jsem chtěl světla. Tak. Dobrý, jedem. No, doufám, že to dáme teda, no, ale zatím to vypadá, že jo, že to půjde. Vyjedem tady nahoru na ten horizont, tak já se podívám, kolik nám ještě zbývá po této horší cestě. Úplně se mi tady zastavovat nechce, tak ještě pojedem. Čili ještě tady pojedeme. No jo, no tak hold. Je to asi až, ano, až k té vstupní bráně je to po této cestě. Tak to bude muset zvládnout. Zatím to zvládá tajga dobře, takže já si myslím, že to zvládnem. No, vzhledem k tomu, že jste mi nepsali ohledně toho, jestli točit i takhle přes noc, nebo to přeskakovat, tak já to zatím nechám, ať je to takové různorodé a skutečné, protože pracuje se i v noci, proč ne? A jedině pokud byste se teda ozvali, že chcete spíše, aby tam bylo víc vidět to okolí, tak pak bych to přeskakoval. Pokud nenapíšete, nechám to plynout, jak to jde v té hře, čili nebudu přeskakovat noc. Já možná bych tam mohl dát ten nižší převod. Takzvanou želvičku. A jede tajga, jede. Dobré je to vozidlo. Na to, že máme univerzální pneumatiky, žádný offroad nebo terénní, tak pere se s tím holka statečně. Takže šikovné vozítko. A myslím, že stálo za to si trochu vylepšit a určitě ještě pak budeme časem vylepšovat, protože tajga je zrovna jedno z těch aut, které nikdy neprodám. Leda by hrozil nějaký bankrot a museli bychom, ale jinak ne, jinak si tajgu určitě nechám. Pojedem sice pomalej, proto se tomu taky, tomu malému převodu říká želvička. Ale za to určitě se z toho vyhrabeme a tady už zase budu možná moc přepnout na klasický Ačko. Já myslím, že tady už klidně ano. Tak. No, jedem. Tady je nějaký úkol. Jo, to je nějaká časovka, nějaký závod. Tak tím se zatím zabývat nebudem. Možná už ho mám i přijatý, já prostě zatím ještě neznám ty ikony, kdy poznám takhle, když jedu kolem, jestli už ten úkol mám nebo nemám v knihovně.
Pojď, pojď. Aha, tady nevím, co je, to se schválně mrknem do mapy. Co pak to tady máme? Aha, tady je další čerpací stanice. No, ale úkol tam žádný nesvítí, takže můžeme jet. A víceméně teďka jsme blízko ústavu, takže v nejhorším případě se dá samozřejmě s mapy ústav přijet sem a tady dotankovat, a lepší bude, když budeme mít tu zásobu přímo na mapě, aby jsme nemuseli cestovat mezi mapama. No a za chvíli bychom měli být u vstupního tunelu. Je fakt, že teďka za té tmy nevidím úplně tam dozadu, kde nedosáhnou mé reflektory, ale tak v nejhorším případě se můžu podívat přes mapu. Tak pojď, pojď. No, je to sice trochu pomalejší a náročnější, ale když vezmete v potaz, co tahneme na zádech a za sebou, tak za mě klobouk dolů před tajgou, protože krásně jede. No a tady už máme vstupní bránu. Takže paráda. Tak, jdeme se přesunout. No a to bude v podstatě pro dnešní video všechno, takže dneska takové speciální, nezvyklé video. Dneska jsme si vlastně vytvořili nějaký úkol sami. Já doufám, že se vám video líbilo, že zachováte přízeň mému kanálu i tady videím ze SnowRunneru. Můžeme se podívat takhle zvenčí. Já to nechám, no možná bych to mohl trošičku ještě popojet, ať to tady přímo není na tom místě, kde se budou pak portovat ostatní, až přijedou sem na mapu. Můžeme to dát tady na zastávku. Proč ne? Tak, budu rád, pokud tedy pod video dáte like, připojíte třeba i nějaký ten komentář, abych věděl, jestli se vám i takováto varianta nezvyklého úkolu líbila. No a já vás pozvu k dalšímu dílu, protože v dalším díle si určitě budeme plnit jeden z těch úkolů. To znamená, jo, tady to teď neuvidíme, protože tady máme... Jo, tady nemáme žádný zakázky přijatý, to je na té druhé mapě, ale každopádně to už jste viděli v průběhu videa. Máme tam dvě zakázky, kterým se pověnujeme, takže to bude v příštím videu. Nevím, jestli to zvládnu v jednom, nebo budou potřeba dvě videa, spíš si myslím, že asi dvě, protože ta druhá zakázka je trochu s jeřábem. No a mezi tím buď už vyšel, nebo vyjde nějaký ten streamek, kde se pověnujeme plněním zakázek tady přímo na mapě ústav, protože palivo už tu máme nachystané. Takže děkuji vám za zhlédnutí, za lajky, za komentáře, popřeju vám, ať se vám při vašem hraní daří a těším se zase příště. Čau, čau.